Henry Proper a šutr mudrců. Mám nový potahy. Jestli budeš jíst v autě, prase, nepustíme tě týden na záchod. Rozumíš? Zaťukej! Ťukyťu. Neslyšíš? Musíš víc, čupko. Blbý sklo. Je to pablb. Nechápeš, že je to bezva sklo. Plastový, ty jsou best. Ach jo, já jsem tak sám. No řekni. Ty bys mě chtěl? Jo? Tak to bychom mohli dát dohromady. No ne? A nebo ne? Moc by to mezi náma neklapalo, že? No, už je dobře, ale měl bys hubnout, si tlustý jako prase. Co to bylo? Já nevím. Had mi řekla, že dám s ním. Bože, ta žižala mluvila. Žádní hadi neexistujou! A dávej pozor na ty netopíry. Tyhle kachny? Už! Škoda, že nemám kyblíček. It's like I don't care about nothing, man. Roll another blunt. Přeju si kyblíček. Jaký? Máš jméno? Obludo. Rubikus Bagrit. Gynekolog a farář v Neštovicích. O Neštovicích určitě víš. Bohudík ne. Ne? Neštovice jsou sen každého dospělého chlapa. A proč jako? Budeš notorik, Henry. Opilec? A dirigent. Budeš hodně dobrý. Až si na to šáhneš, stejně jako já. To ne. To bude omyl, chci říct. Já už jsem si na to šáhl. Bylo to malý. Opravdu malý. Opravdu malý. Tak hele, ty posraný Henry. Ať táhne. A vy můžete taky. Hrozně páchne. Blablabla. Věděli jste to? Věděli jste, že smrdím a nic jste mi neřekli? Samozřejmě. Nemohli jsme ani dýchat. Když jsme prošli, bylo to hrozný, smrdíš po matce. A moje matka s otcem byli tak šťastní toho dne, co dostala svůj e-mail. Konečně se jí zbavíme. Můžeme dýchat. Jako jediná jsem cítila, jako doopravdy je. Žumpa! A potom chlastala s tím proprem a měla tebe. A já věděla, že budeš taky takový. Stejně divný. Stejně smrdíš. A potom spolu odjeli do Temelína a ty jsi vrátil radioaktivní. Byl jsem na hajzlu, pane Propre. Boris Jelcinová, nechcete jointa? Nebo si užít? Dětku? Babko? Hele, divný netopír. On mi odpojil rodiče. Ten, co mi udělal tu kérku. Ty to víš, Bagride. Vím, že to víš. Za prvý musíš pochopit jednu věc, Henry. Já to nevím. Všichni mě znají a umím klepat na tyhly. Ale vůbec nic nevím. A před pár lety jsem něco věděl, ale teď už ne. Vzpomínám si Nechceš to napsat? Nevím, neumím psát. No tak jo. Voltmetr. Voltmetr? Blbý jméno, že, Henry? Tady máš jointa a hlídej si ho, Henry. Je to moc drahý. Londýn Neštovice. Nástupiště 9,75. Ale Bagride, co je to za blbost? Nástupiště 9,75? To je chyba v Matrixu, že?
otravovat. Já vám prostě říkám, Pardon. že to tam vlevo. A ty kufry si strčí Pardon. někam. Tam vlevo, říkám tam vlevo. Buzno, můžeš mi říct, kde je nástupiště 975? 975 si děláš kozy, ne? Co mě to nebude? To čumí. Ty jsi Henry Propre. Rangerová Hermelína. A ty jsi... Slon Leslie. Cípni. Tě péro, Henry. Stáro, bludo. Hustý. Brzo zjistíš, že některé familie jsou lepší na čistění než jiné. Nebudeš snad čistit ty, co za to nestojí. V tom ti můžu pomoct. Smrdí ti ruka, ten trik s hajzlem znám. Jsme ready? Nepředbíhejte mě. Henry, co to děláš? Nic. Zkouším, jak bych vypadal. Chtěli jsme to, a ti trotlové už píšou. To je hnusná kočka. Ještě hnusnější profesorka. Nechte si ty keci, pane vlezlý. Neměli byste si koupit kompas, u Těmanu je celkem levný. I když nikdy neukazujou sever. Máme sušáka. Vy tady sušíte? Radši se ožerte, než vám seberu body. Kráva blbá. Právě jsem skopal Batmana, tak jsem mu řekl, myslel jsem, že budeš lepší, Batmane, ale ukázalo se, že je to jeptiška. Já. Ping-pong potome. Pane Pong potome. Seru na tebe. Pingu válíš. Dobrý. Jak to ten kretén dělá? Wow, jo, dobrý, jo. Wow, dobrý, jo, wow. No, cool. To bylo super. Jíha. Sakra. Je mrtvý? Bohužel ne, ale je to jen kaskadér. Nebylo by ho škoda. Nemá ani na Eminema. Ale já nejsem střízlivý. Jsem vážně dobrý. Nemachruj, kreténe. Co jsi to řek? Chceš si to ověřit propre? Tak tady taková potula se používá na sadomaso? Ty jsi to neviděl? Že na něčem stál? Nedíval jsem se mu na nohy, díval jsem se mu do očí. Víš, já se vždycky dívám lidem do očí. Slone, to nebyl člověk. Podle mě to není sadomaso salon. Je to něco jiného. A co jiného? Nevím. Už jsem unavená. Kašlu vám na to. Jdu si lehnout. Příště se na vás vyseru. Abyste věděli. Jsme v prdeli, už žádná nápověda. Jediné, co by tě mělo zajímat, je tohle. Mátonka. Matony už není. Teď možná ano, ale počkej, dovezou nám celý velký kamion. Do vzduchu, ty kriple. Vybuchni, ale. Velice dobře. Potřebujeme nového kaskadéra a nové pero. Musíš trochu víc osobitěj, třeba Šmejde, Bumamrde, je úplně blbá. Fakt, není divu, že má pornokarty. To bylo dobrý. Dívek zdrhá. Je mrtvej? Myslím, že ne, Time. Svině nesmrtelná.